Čaute lidi, já se jmenuji Brian, já vás vítám u videa z Metinu 2. Tentokrát je to moje první video takhle, dá se to nazývat Let's Playem, ale to tomu tak říkat nebudu, protože to slovo nemám rád. Je to taková série videí z Metinu 2, která je speciálně pro tenhle můj kanál. A možná, že vás zmaté, že mám názvu kanálu Brian Draxie, ale tam jsem hrál, mám tam ještě furt účty, uvažuji, jestli tam hrát nebo začít od znova úplně někde jinde. Ale uvažuji, že bych začal na Talionu, protože tam hrála předtím vždycky ta éra těch známějších hráčů. Neříkám, že na Elrohiru, Sioně nebo na té Draxii tam nebyli známí hráči, ale na tom Talionu byli nejznámější, tak bych se chtěl podívat, protože tam je to vlastně první server, který vlastně vyšel, byl první 3, nebo byl hned první Talion, to nevím, ale jakože první takhle pořadí, tak by tam mělo být teoreticky nejvíce hráčů, to si myslím, že i tak bude, takže bych se chtěl tam opět nějak zahrát trošku aktivněji. A půjdeme asi na to, protože nic jiného už nezbývá, takže se přihlásím. Tak. No, já jsem hrál na Draxii, vždycky mám modré, takže červenou nechci, abych se přiznal. Vždycky mi se líbila ta žlutá, tak se půjdeme do žluté. Jak můžete vidět, tak tady je nový charakter, Likan, hrál jsem ho i na betě, je silně, je to takový ninja, dá se říci, ale má pro sebe speciálně věci, že to nemůže sdílet třeba s válečníkem, ninjou nebo surou, dejme tomu, to ne, no, pro sebe speciální přímo věci a na Talionu je už první, je to asi zhruba možná měsíc už to bude, po tom co byl oficiálně vydán na oficiálním serveru Metin 2 Likan, tak už je i na Talionu 105, takže to si hodně pospíšili. A jelikož jsem vždycky hrál Vary, tak asi hrát Vara i budu. Uvažoval jsem i nad ninjou, ale není to moje. Uvažoval jsem i nad Surou, ale Sura byl moje první postava úplně v Metinu, takže bych to tak nedělal. A šaman, to je samozřejmost, že to hrát budu jako buffa. Teď si zvolíme jméno. To můžeme zkusit takto. Tak. Že tady uděláme prvních pár. Tady vidíte dokonce Likana, jaké mají hezké lobby udělané, se mi líbí. To mají pěkné. Za to palec nahoru. Tak já se tady trochu zapnu aspoň zvuky. Tady někdo si hraje na pána velkého, koukám. 8 Likan tady je nějaký. Tak to. No. A tady dostaneme meč. Nějaké poťáky a tady máme první zdroj Metin 2, bla bla bla, to všichni známe. Proč se to kouší jako prase? Můžete mi to někdo vysvětlit? No. A tady máme nějakou šamanku, Ebelan. No. Ale tady zajít za strážcem města, tak tam zajdem. A já bych to udělal asi tak, že dokud nebudu mít 5. level, tak bych asi to střihnul a pak bych mohl asi nějak pokračovat. Jasně bude vánoční event, takže když on dropne tárek, tak tady přijdete, jakoby
to byste měli přitáhnout, nebo rovnou to rozbalíte prostě, ale to dostanete nějaký item. Ten event už je v celku dlouho, se mi zdá. Tak, máme zajít strážcem na pse. Tak. No a pak to bude až od 10, OK, takže teď jdeme za strážcem na pse, ten by měl být tady. Někde, jasně. Víte, že na chajničce je tady ve žluté trošku plno, ale není to úplně ono. Není to úplně plno, jak asi většina z nás zvyklí. Co tu máme, nějaké věcičky za 50. Tady je dokonce zbraj na lekana. Od jedničky Gutalax. No to si tady můžu procházet potom ty shopy. Takže bych to zatím udělal takto. Mým největším úkolem, nebo já bych se chtěl podívat do té do jeskyně vyhnanství, jo, teď mi to až přeplo, tak jsem si vzpomněl. Takže asi tak, tady máme nějaké věci, 175 mega, dobrý, jsem si říkal 175 000 W. No a teď máme jít tady ke kováři, nebo k obchodníci. A já to tady asi střihnu, protože momentálně teď nemám co říct, abych se přiznal, takže se uvidím, až budu mít 5. level a tak no. Takže jo, já už jsem tady, jak víte, tak mám 5. level, vzal jsem si tady od učitelů boje mentální schopnosti, protože budeme hrát Mental Warriora. A je už i 6. schopnost, já si asi brát teďka nebudu. Myslím si, že to až tak cenu moc nemá, takže asi vemu toto. To je takový můj základ, to si vždycky beru, když hraju mentála. Tak, tu 6. si ani brát nebudu, to není potřeba pro mě. Tady mám nějaké věci, jsem si vylepšil na +4. Dostal jsem to na +3 od toho. Od biologa. Hejgiraba. A mám nějaký quest. Jo, na lidkový bod, jasně. Já to mám tak prdím. Takže já teďka zase... No to můžeme teďka nějak doexpit. To na 6. level, to zase bude nějaký další quest. A dá se mi to, nebo jsem vůbec teďka nedostal na level 5 ten... jak se to jmenuje? Ten quest na ty... jak se to jmenuje? No, prostě na zabíjení těch vždycky za level dostanete, tak jsem nedostal, no. Zajímavé. Tak uvidíme, jak to půjde. Víte vy co, já to nahraju a já se to nějak pokusím zrychlit.
Au. Tady se všichni zapojili, děkuji. Tak. Je tady tak ty obchodníci. To je 10, dobrý no. Budu tomu tady věřit. Jako první budeme maxovat samozřejmě, že... Ne, tu prázdnou lávu nechci, tak. Budeme silné tělo maxovat, pak bych to viděl buď to na dupnutí nebo průraz. To ještě uvidím. Možná, že bych to viděl na to dupnutí. Ale ještě nevím. Jo, jasně, teďka musím zajít ke strážci města. Ale tady máme někoho, kdo má vodko na plus 9, sirka plus 8 a nějaké jo, to už je pak to vylepšené brnění na nevím, jak se jmenuje, upřímně. Bych se musel podívat. Ale než já se tam dostanu, tak to bude zase nějaký nový update. Ne, tak to zase ne. Já to pokusím nějak co nejrychleji prostě vylevelovat tam a tam. Tak, tam se mi zrovna nějak nechce. Takže budu tady, no. No, ale se, jestli někdo ničí metin. 60 normálka, že jo, tady. Tak, asi někdo od toho měl kámen, takže si to spawnul a to je, myslím, hlasí ten shopu, ale nejsem si jistý. Tak co tady máme? Takže mají teď zase kakváři, super. Tak se tady podíváme úkol pro kováře. Běžka kováře potřebuje tvoji pomoc, dobrý no. Takže tam dojdem a pak ještě to doděláme a pak už možná bych to utnul, protože to nechci dělat zase nějaké dlouhé. Jo, kovář, jasně. Teďka zvykneme u obchodnice, dělat questy, dostat prasečí noc, běž správci skladu, dobrý. Správci skladu máme tamhle, kousek. Rip in pieces. Tak, dej mi prasečí nos, ty chmerade. Jo. Tak, teď půjdeme zpátky k kováři. Jak se přiznat, tak vůbec nevím, co je tady ten inventář 4x4. Na to se pak podíváme. Jak se přiznal, tak ten likan mě až tak moc nezaujal, sice to vypadá zajímavě, ale to už je takový vylepšený ninja, nebo jak bych to nazval. Myslím si, že mohli přidat i něco lepšího, ale kdo ví. Na PvPčko je to dobré. Tak, měl starý nějaké zkušenosti, level up dokonce. Tak, si budeme zvyšovat teda to silné tělo. Tak. To zavřeme. Tak, tady prodáme, co nebudu potřebovat, zavři se. No hurá. Tady ty meče prodám za 0. No tohle part nemůžu prodat. A ten vlastně pořád 42 taky. Ten meč bych si mohl nechat, ten prodáme. No tohle si nechám. Vlčí drav prodám a vlčí konečně plus.
Ještě jedna laskavost, co by si chtěl? Jo, hodit se pro rybáře, to zanesu, takže zajdeme k rybáři. Ale je rybář někde i tady, ne? Pokud se nepletu. Pardon, vyzývám. Jo, měl by tady být. Jo, on tady bude. Už vím. Se on je. Tady je. Jo, tady je rybář, super. Aspoň nemusím chodit nikde daleko. Wow. Filip XP, OK. Nechci, děkuju. Jo, tady máme novou díci. No, honem, šup. Plá, teď se vrátíme ke kováři. Takový menší IK bych řekl. Ne, nalaguj se. Tak, tady máme teda tu stvrzenku. A pak už to ukončím. A já to pak zase vyleveluji na nějaký ten 15. level, kde bychom zase mohli tak trochu pokračovat. Mezitím si ještě asi vyexpím buvku. Měl za ní nějaké ty questy a už si budu pak maxovat požehnání. Takže jsme 5000 yangů, to není málo, že? A to brnko bych mohl zlepšit. Možná, že i ten štít by nebyl špatný, tam je plus 10 ezoterici, že? To je plus 0. Tak, vyjítí prosím. Tak, hotovo, více nepotřebuji zatím. No a... No, tu gilotinku zatím nechám asi tak. Takže jo. Já vám děkuju za zhlédnutí. Pokud chcete, abych pokračoval, tak napište něco do komentářů. A jo, tohle je pro první video takovéhle Starionu, je to všechno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalších videí. Čus!